Tak vážené kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, dámy a pánové, hezké odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal zde v zasedací místnosti Tišnovské radnice a zahájil dnešní zasedání zastupitelstva města. Dnešní zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce. Je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva, čili zastupitelstvo je usnášení schopné. A pokud jde o formální věci, tak zápis předchozího jednání byl řádně ověřen a nebyly proti němu podány námitky. Současně si dovoluji upozornit všechny přítomné, tak jako vždy, že je ze zastupitelstva pořizován audiovizuální záznam. Dnešní zastupitelstvo má lehce slavnostnější nádech a ta příčina spočívá v tom, že na jeho začátku složí slib nová kolegyně, magistra Monika Chlupová-Filgirtová, která se jako náhradnice ujímá mandátu poté, co se člen zastupitelstva inženýr Tomáš Kompr svého mandátu vzdal dne 10. listopadu 2016. Slavnostní akt složení slibu tedy proběhne nyní. Dovolte mi krátce připomenout, co o složení slibu je uvedeno v zákoně o obcích. Člen zastupitelstva obce skládá na začátku prvního zasedání zastupitelstva obce, jehož se po svém zvolení zúčastní. Člen zastupitelstva obce skládá slib před zastupitelstvem obce pronesením slova slibuji. Člen zastupitelstva obce potvrdí složení slibu svým podpisem. Dámy a pánové, dovolím si tedy přednést znění slibu člena zastupitelstva a požádat magistru Moniku Chlupovou-Filgirtovou o složení slibu pronesením slova slibuji a podpisem pod jeho písemné znění. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce, města a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Vzhledem k tomu, že se stalo milou tradicí podarovat dámy růží při slavnostním ustavujícím zasedání, tak činím symbolicky dnes. Přeju, vážená kolegyně, co vám práce v zastupitelstvu daří. Děkuji. Takže to je tolik složení slibu nové kolegyně v zastupitelstvu. Po složení slibu bychom tedy pokračovali ve formalitách a tradičně bychom měli zvolit dva ověřovatele zápisu. Pokud se nepletu, posledně jimi byli kolegyně Knoflíčková a kolega Habat. Takže pokračovali bychom v řadě a na řadě by byli pan doktor Bábor a Honza Schneider. Takže kdo je pro tyto dva ověřovatele zápisu, nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko, prosím. Tak, já souhlasím, Možku, ještě jednou, prosím tě. Děkuji, všemi hlasy. Současně bychom měli schválit program dnešního zasedání. Program zasedání byl řádně rozeslán členům zastupitelstva, čili táží se, zda má někdo nějaký návrh na změnu či doplnění programu. Kolegyně a kolegové. Není tomu tak, žádný návrh nevidím, čili nechám hlasovat o tom, že schvalujeme program tak, jak byl navržen. Kdo je pro? Já se omlouvám, máme napsáno upravený doplněník za program jednání, který jste řádně drželi. Takže kdo je pro, nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji. Nyní bychom se tedy s dovolením pustili do projednání bodu číslo 2, kterým je zánik mandátu člena zastupitelstva inženýra Tomáše Komprse a nastoupení náhradnice magistry Moniky Chlupové-Filgirtové. Já si dovolím tomuto bodu krátký komentář. To, že pan inženýr Tomáš Komprs, kolega místostarosta, se rozhodl ukončit svůj mandát člena zastupitelstva, je věc veřejná. My jsme neprodleně o této skutečnosti, jakmile mi jeho rezignace byla doručena, informovali tišnovskou veřejnost. Jedná se o jeho rozhodnutí a je třeba ho respektovat. Co se týče
politické situace, tak jsme informovali rovněž o tom, že na koaliční smlouvě se nic nemění. Zástupce kandidátní listiny Sdružení STAN zůstává členem koalice. Samozřejmě ale v této souvislosti bude nutné vyřešit personální obsazení v Radě města a to je také obsahem následujícího bodu. Dámy a pánové, dovolte mi, abych panu Tomáši Kompasovi oficiálně poděkoval za jeho dvouletou práci na pozici místostarosty města a jeho přínos zejména v oblasti kultury a zlepšení vztahu s okolními obcemi v rámci dobrovolného svazku obcí Tišnovsko. Tak nyní bych si dovolil otevřít rozpravu členů zastupitelstva k tomuto bodu. Za Schneider? Říkal, že v podstatě koaliční smlouva trvá, která koaliční smlouvě pro STAN je místo starosty. Prosím? Že ta koaliční smlouva hovoří o tom, že STAN má nárok na místo starosty, takže jsem si to zvolil, jestli došlo k dodatku k té smlouvě, nebo jestli to vlastně řešilo. Byla uzavřena nová koaliční smlouva. Takže to. Jo? Děkuji. Další dotazy? Kolegu. Nevidím. Dám tady prostor veřejnosti. Je nějaký dotaz v této souvislosti? Také nevidím. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení. A sice, že zastupitelstvo za prvé bere na vědomí zánik mandátu člena zastupitelstva města inženýra Tomáše Kompasa na základě jeho vlastní rezignace 10.11.2016. Bylo to. Nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Tlačítko, souhlasím. Máme tady firmu. Chci vás tam neskočit? Už. Tak, děkuji, všemi hlasy. Asi na tom sedě. Tak, za druhé, že zastupitelstvo města bere na vědomí nastoupení první náhradnice z kandidátní listiny téže volební strany magistry Moniky Chlupové-Frubětové jako členky zastupitelstva města k dní 11. listopadu 2016. Kdo je pro? Zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji, rovněž všemi hlasy. Tak, nyní přistoupíme k materiálu číslo 3, kterým jsou organizační změny související se zánikem mandátu člena zastupitelstva. Tak jak jsem avizoval, před dvěma lety došlo k jakési dohodě v koalici i na obsazení mandátu s ohledem na zánik mandátu člena zastupitelstva Tomáše Kompase a vznik mandátu Moniky Chlupové-Frubětové se koalice dohodla na provedení organizačních změn, které jsou dnešnímu zastupitelstvu naloženy. Prvním návrhem je zvolit místostarostou města dr. Martina Seberu. Druhý návrh je zvolit magistru Moniku Chlupovou-Frubětovou členkou Rady města. Třetí návrh související s rezignací Tomáše Kompase je odvolat inženýra Tomáše Kompase z funkce místopředsedy výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Čtvrtý návrh zvolit inženýra Václava Šikulu do funkce místopředsedy výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Pátý návrh zvolit magistru Moniku Chlupovou-Frubětovou členkou výboru pro strategické plánování a rozvoj města. A šestý návrh pověřit starostu města zastupováním na válce dobrovolného svazku obcí Tišnovsko. Takže dámy a pánové, dovolím si okomentovat ten návrh a vysvětlit alespoň co se týká těch prvních dvou kroků. Pokud jde o Martina Seberu a jeho zvolení na pozici místostarosty města, tak zodpovědně prohlašuji, že se během těch dvou let osvědčil na pozici člena rady města, kde měl svěřeny určité kompetence. Pokud jde o jeho uvolnění pro tento v podstatě poloviční úvazek, tak zaměstnání je na tomto uvolnění dohodnut a přistupuje k tomu po této stránce naprosto zodpovědně. Čili z tohoto důvodu je i tento návrh přednesen. Pokud jde o Moniku Chlupovou-Frubětovou, tak stala se první náhradnicí na kandidátní listině starostů a nezávislých. S ohledem na to, že koaliční smlouva trvá a vedení města by ní
rádo pokračovalo, tak logicky tato strana má své místo v radě města a především s ohledem na časové možnosti a to, že v uplynulých letech nebyla, v uplynulých dvou letech nebyla členkou zastupitelstva, tak v radě zaujme postranní. Lze předpokládat, že převezme oblast kultury, která je blízká a já se samozřejmě osobně těším, že v radě města zasedne žena. Takže všechny ostatní změny jsou změnami logickými, pokud je o výbor pro strategické plánování i co se týče zastupování v rámci dobrovolného svazku obcí Tišnovsko. Takže tolik mé strany, otevřel bych rozpravu členů zastupitelstva k materiálu. Katka Končičková. Já navážu na to, co jsem říkala někdy před dvěma lety, když byla první schůze ustavující, že můj návrh je nechat dva místostarosty, kteří by tu práci dělali naplno, na plný úvazek. To znamená, nebudu samozřejmě souhlasit znovu s třetím místostarostou. A když si chce zeptat, vzhledem k tomu, jak, samozřejmě, co je, jaká je pracovní vytíženost Martina, tak jestli to všechno teda zvládne. Tak já se s dovolením vyjádřím k té první části otázky. Pokud jde o obsazení dvou nebo tří postů místostarostů, tak samozřejmě je třeba si uvědomit, že například po volbách v roce 2010 byly tři místostarostové a rozdíl oproti dnešnímu formátu je ten, že ještě navíc jeden z těch místostarostů byl uvolněný. Takže pokud je o srovnání tohoto období s obdobím předchozím, tak na tom neuvolněném postu místostarosty oproti tomu uvolněnému ještě šetříme. Takže to je jenom poznámka. Respektuji tvůj názor, návrh. Na druhou stranu je to věc koalice a vedení města a já jsem přesvědčen o tom, že v tomto formátu je to pro město optimální. A poprosím Martina o vyjádření k jeho osobě. Co se týče tady té otázky, tak já si můžu říct tři důvody, které mě vedly k tomu, že jsem na tuhle nabídku přistoupil. První z nich je zkušenost s chodem úřadu nebo radnice nebo obecně rady předkládání materiálu. Před dvěma lety jsem nastupoval úplně jako nový člen, který tu zkušenost neměl, za ty dva roky jsem ji načerpal, čili tím se mnoho věcí zjednodušuje. Co se týče nějaké kontinuity projednávání rozpracovaných bodů, tak je zřejmé, že některé kompetence bývalého místostarosty převezmu. A právě tím, že už dva roky jsem u jednotlivých jednání, ať už v komisích, na radě, zastupitelstvu, na strategickém výboru, tak z toho vyplývá, že jistá kontinuita je ještě zachována. Dále radního jsem vykonával jako neuvolněný pro výkon funkce, to se mění. Mám to štěstí, že mám zaměstnání, které mi umožňuje pružně reagovat a pružně si měnit pracovní dobu, což je podmínka nutná. A se svým přímým nadřízeným, kterého jsem samozřejmě informoval, tak jsme došli k závěru, že to, ten půl úvazek bude ještě zvládnutelný. A můžu teda říct, z které kompetence, no, který kompetenci teda se ujme, že co bude, na koho bude přivedený další kompetence? Kompetence řešíme, tak jako jsme neřešili rozdělení kompetencí na ustavujícím zasedání, ale až na tom dalším. Myslím si, že co se týče řešení situace, tak od 10. listopadu, kdy té rezignaci došlo, tak v dnešním dní se podařilo vyřešit spoustu věcí a kompetence navrhujeme řešit na příštím zasedání zastupitelstva, které je 12.12. Tak jak jsem naznačil, tak paní nová radní by se ujmula velkou pravděpodobností oblasti kultury. Pokud jde o zbylé kompetence, lze předpokládat, že z velké většiny si je rozdělím já a kolega Sedra. Takže na příštím zastupitelstvu bychom i vám dali konkrétní návrh na vědomí. Tak, poprosím další dotazy v této souvislosti. Nevidím žádné, čili zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz k tomuto materiálu. Také nevidím. Dovolím si tedy přistoupit k hlasování a prvnímu návrhu, kterým zastupitelstvo města
volí v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmeno M zákona o obcích v platném znění doktora Martina Sedelu místostarostou města Tišnova. Kdo je pro, nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji. Kdo je proti? Děkuji. Zdržel se? Děkuji. Pokud se nepletu, vidím 8 hlasů, takže dovoluji si konstatovat, že doktor Martin Sedera byl zvolen místostarostou města Tišnova a já mu si dovoluji k tomuto pogratulovat a přát hodně úspěchu této funkci. Tak, další návrh je, že zastupitelstvo města Tišnova volí v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmeno M zákona o obcích platném znění magistru Moniku Chlupovou, Flubětovou, členkou rady města Tišnova. Kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Pardon. Jo, tady si myslím, že se o střed zájmu nejedná, ale dobře zaznamenáme do zápisu do poznámku. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Jeden? Takže 14 hlasy konstatují, že magistra Monika Chlupová Fozitová byla zvolena členkou rady města a já jí k tomu rovněž blahopřeji. Přecházíme k návrhu číslo 3, kterým je, že zastupitelstvo města Tišnova odvolává inženýra Tomáše Komprse z funkce místopředsedy výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Takže poprosím, kdo je pro tento návrh usnesení, nechť zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Vidím všechny, děkuji. Dále zastupitelstvo města Tišnova volí inženýra Václava Šikulu do funkce místopředsedy výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Takže opět, kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Někdo proti? Všemi hlasy, děkuji. Dále zastupitelstvo města volí magistru Moniku Chlupovou-Frubitovou, členkou výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Opět se táží, kdo je pro, nechť zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Opravdu mačkám souhlasí. Děkuji. Někdo proti, zdržel se, 14, takže bylo schváleno. A poslední návrh usnesení zastupitelstvo města Tišnova pověřuje starostu města zastupováním na valné hromadě dobrovolného svazku obcí Tišnovsko jako delegátor za sebe rozhodující. Kdo je to? Návrh tohoto usnesení zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji vám. Tím byl tento materiál vyčerpán. Přecházíme na materiál číslo 4, kterým je podání žádosti o dotaci na projekt rekonstrukce víceúčelového sportoviště v Tišnově. Jedná se o rekonstrukci hřiště u základní školy Smíškova. Je to projekt, kde jsme žádali o dotaci na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy na začátku letošního roku. Nebyli jsme úspěšní, rádi bychom měli žádost v termíně 30.11., čili pozítří. Z toho důvodu předkládáme zastupitelstvu návrh na schválení podání této žádosti a garanci finanční spoluúčasti v případě, že budeme úspěšní. V rámci rozpočtu města, který bude zastupitelstvo města projednávat 12. prosince, je vedení města navrhováno, aby město tuto akci realizovalo i v případě, že nebude úspěšnou dotací, ovšem za podmínky, že se podaří náklady výběrovým řízením snížit do výše 18 milionů korun. Jsme toho názoru, že rekonstrukce hřiště, které je v havarijním stavu, slouží tišnovské veřejnosti a zejména jedné z tišnovských základních škol a budování kluziště, což je jakýsi bonus pro obyvatele v zimním období, který tady citelně chybí, je naprosto na místě. Takže proto předkládáme tento materiál, proto chceme podat žádost o dotaci, která je připravena. Otevřu rozprávu členy zastupitelstva k tomuto materiálu. Jsou nějaké dotazy? Honza Schneider. Já bych chtěl zeptat, jakým způsobem
pokračuje řešení toho druhého projektu, rekonstrukce fotbalového areálu. A zda platí pořád, že město je připraveno podpořit oba dva projekty v rámci toho povinného spolufinancování, tak jak bylo už vlastně pro rok 2016 slíbeno těm fotbalistům. Platí usnesení zastupitelstva z letošního roku, čili zastupitelstvo města rozhodlo, že podpoří projekt v určitých parametrech. Pokud je o aktuální situaci, měli jsme dnes schůzku se zástupci AFK Tišnov s tím, že dotace, které byly na tento projekt letos určeny, tak byly vráceny. Projekt se mění do, řekněme, jiné varianty. Současně jsme byli požádáni o to, abychom prodloužili nájemní smlouvu o jeden rok, neboť žádosti o dotaci je potřeba doložit minimálně desetiletý pronájem, což už od ledna 2016 tuto chvilku neplatí. A dále bylo vedení města požádáno o to, aby jaksi prohlásilo, že tento projekt zapadá do koncepce města nebo koncepce sportu města. Otázku spolufinancování jsme neřešili, ačkoliv byly informace, že bychom to dnes na zastupitelstvu řešit mohli, ale k tomu nedošlo. Takže to je aktuální situace. Osobně vyčkávám na to, v jaké přesně variantě to bude, ale lze tušit, že to bude jiná varianta, než byla v lednu. Takže já, protože o té věci rozhodovalo zastupitelstvo, bych velmi rád dodržel tuto linku, řekněme, a chtěl bych, aby zastupitelé se k nové variantě vyjádřili. Takže to bude vedení města vnímat jako nový projekt a bude to tam předkládat případnému projednání. Jo, jako, protože to byla rekonstrukce fotbalového areálu, kde byla přislíbena nějaká podpora ze strany města, tam došlo k nějakým technickým změnám toho projektu, už pokládám, nebo aspoň co jsem slyšel. Takže město už se na to dívá, jednoduše řečeno tak, že to původní usnesení o té podpoře už neplatí a bude to nutné projednat znovu v těch nových parametrech. Tak ta podpora byla... Tam byla vyšší té části, ale obecně, jak bys... Já předpokládám, že ta podpora byla nějakému konkrétnímu projektu, který byl představen a ten měl určité parametry. Pokud jsem měl možnost dneska zavnímat, tak ty parametry se mění. Neříkám, že zásadně, ale rozhodně se mění. A já si dovolím o podpoře rozhodnout sám. Nechtěl bych, aby o tom rozhodovala rada. Předpokládám, že je minimálně slušné, aby stejně jako vedu v této věci bylo osloveno zastupitelstvo. Můžu teda ještě dotaz, v případě, že ten projekt nebude výrazně teda jiný, co se týče těch parametrů, je z pohledu vedení města finančně přijatelné, vzhledem k tomu, v jakém stavu je rozpočet města, ten projekt podpořit, i když bude současně podporovat ten projekt, vlastně o tom jde, jestli jakoby souběh těch dvou projektů z hlediska města při zachování určitého standardu toho fotbalového projektu, tak počítám, že se nějak zásadně nezmění a přestane být pro město jakoby zajímavý. A jestli město ale finančně bude schopno podpořit teoreticky oba dva projekty souběžně. Jo? O tom jde. Tím, že vlastně to původní usnesení jak vypadá, bude se to řešit znovu. No já chápu, že o to se vám narozumělo, že ale tak já nemám úplně informace, v jakým třeba úplně finančním stavu je v tuhle chvíli město, rozpočet budete předkládat vy jako vedení města, jako koalice. Tím myslím, jestli vy osobně si myslíte, že v případě, že ten projekt bude kvalitně, opět kvalitně zpracován, jestli je ve finančních možnostech města podpořit souběžně jak projekt rekonstrukce fotbalového hřiště, tak současně výstavbu hřiště jako městského nebo rekonstrukci hřiště městského. Když bude, dejme tomu, v obdobných parametrech, jak byl teď a podpořit jste, nebo jsme ho všichni, jo? To mě jde, abych jenom, než podpořím nějaký další projekt, abych jenom věděl, že tím neohrozím třeba z finančního hlediska podporu jiného sportovního projektu. To se jenom se ptám na názor. No, tak mě samozřejmě udivuje, že nejsi informován o finanční situaci města. Já to předpokládám. Rozpočet na rok 2017 prošel všemi komisemi, výbory a jsme na konci rozpočtového procesu, takže předpokládám, že bys mohl být v obraze. Nevím, co bys ještě potřeboval, aby se do toho dostal.
jisté je, že v rozpočtu a v návrhu rozpočtu je 5 milionů na spolufinancování akce a vychází to z dohody, která byla s fotbalisty uzavřena v lednu letošního roku, takže tu vedení města drží zatím. Pravda je, že ten projekt se mění. Já nedokážu říct, jak se na to budou dívat kolegyně zastupitelky, kolegové zastupitelé. My jsme se vyjadřovali k nějakému projektu v nějakých parametrech a ty parametry do určité míry doznávají změn. Rozhodně platí, že Tišnov si zaslouží druhé fotbalové hřiště a vedení města tomu fandí. Ale zatím jsem neviděl nic konkrétního, abych se k tomu mohl vyjádřit. Takže fandíme fotbalistům, jsou alokovány finanční prostředky, nemalé, je to 5 milionů korun. A pokud fotbalisté přijdou s tím, že se podařilo sehnat finanční prostředky a do nějaké míry, já teď nedokážu předjímat, do jaké se mění projekt, je to k úvaze a je to k jednání. Jo, čili na druhou stranu je potřeba si říct, jestliže z Tišnova na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy půjdou dva projekty, tak je to jakási konkurence a musíme si uvědomit, jak to dopadlo v letošním roce také. Jo, čili to je také potřeba brát v úvahu. Tak nevím, jestli tě odpověď uspokojila, ale víc konkrétně jako říct. To tady zaznělo, že ty prostředky jsou připraveny a v případě, že ten projekt bude kvalitní, tak může být o tom jde. Já se si samozřejmě zeptat, Honzi, co si představuješ pod pojmem projekt kvalitní? No tak kvalitní, jako ten projekt jsme už podpořili například. Jo, takže objekt konstrukce fotbalového hřiště, přístavba nového a areál tenisu rozrůstat. Nevím, já vím, že tam tenis nějak nemá, já nevím, jo, já ty podrobné informace nemám, já jsem jenom tak úplně jako lehce byl informován. Ale v tuhle chvíli neposuzuji, já se ptám, jestli platí to, že město je jakoby v takové kondici z pohledu vedení města, které má v tomhle většinu, že podpoří i potom následně ten projekt fotbalistů. V případě, že nedozná takových výrazných změn, že se strategicky stane jakoby nedůležitý. No, si můžu ještě. No, strategická změna je to, že tam ty dva kurdy možná nebudou. To si myslím, že je výrazná strategická změna, takže potom nevím, jak se k tomu postaví zastupitelstvo, jestli ten projekt podpoří nebo ne, tak protože první projekt byl předložen s tím, že budou dva tenisové kurty a bude tam tréninkové fotbalové hřiště. To si myslím, že jsme se všichni shodli, ale nevím, jestli to dopadne v ten stávající projekt. A to si myslím, že není až tak kvalitní, jak ty říkáš. Můžu k tomu teda ještě taky nějaký dovětek. Já si myslím, že nám jde spíš cíleně to, aby se zrekonstruoval fotbalové hřiště. Já teď to nevím, tak jak tam, že pro město je to opravdu docela ostudné, jako jak to teda. A jestli teda podmínkou toho, že tam nebylo dva korky, bylo tam, že to zastupitelstvo to neschválilo, tak si myslím, že to je docela asi prostě na hlavu, který se baví o tom, jestli projekt bude kvalitní nebo nekvalitní díky svému kurtu. Já se omlouvám, já si myslím, že tady něco předjímáme, ale nemáme tady k tomu žádný materiál, no, takže já bych se o tom hrozně nerad bavil. Znovu platí, fotbalistům fandíme, určitě druhé fotbalové hřiště Tišnov potřebuje. Na druhou stranu, v lednu jsme tady spálili něco v nějakých parametrech a já ty nové parametry zatím neznám. No, čili bavme se o tom, až bude něco na stole. Peníze v rozpočtu jsou, čili finanční prostor, proto samozřejmě ten projekt lednu, který jsme schvalovali, se jmenoval modernizace sportovního areálu Ostrovec. A já bych utečil tu tvoji větu, právě když podpoříme tenis i fotbal, tak pak to bude kvalitní projekt. Z mého pohledu. Já si myslím, že tady šlo o to, jestli jsme schopni jako by město zainvestovat, když se tady bavíme, že bychom do tohoto šli i bez, dejme tomu, dotace, což vychází teda těch 19 milionů, a plus 5 jsme slíbili fotbalistům, pakliže oni získají dotaci. Myslím si, že ty projekty jsou totiž trošku odlišné. Tady jsme investovali my a hledáme úsporu dotací, jestliže nebude, no, tak jsme připraveni to financovat. A teď je samozřejmě otázka, co fotbalisté, jestli tu dotaci získají. Já si třeba myslím, že i kdyby tam nebyli třeba tenisový kurty a oni získali většinu peněz, tak by bylo slušné, aby to město to dofinancovalo, že za relativně malý peníz pro město tam bude kvalitní sportoviště. A to nechme jako druhou stranu, nášlo spíš o to, jsme se o tom bavili s Honzou, jestli jsme schopni jakoby vovoji zaplatit, to znamená 19 a 5.
Já si teda myslím, že ano, protože na kontrolním výboru jsme se bavili hodně o tom, že nám zbývá dost peněz PPRR a že by bylo dobré, když jsme teďka ušetřili, to dát do nějakých opravdu rozumných investic. Takže já bych to spíš viděla v této rovině a pak se o tom bavme, nicméně třeba za mou stranu v případě, že fotbalisti to seženou jenom na fotbalovém hřiště, tak já rozhodně budu podporovat, aby město jim tam nějakou malou část celkového projektu prostě dalo, protože se to neopakuje takový možnost. Děkuji za názor. Tak, tomu, tak mě přijde, že město by se mělo především o to sportování, které má ve svých rukou jako město. A tohleto hřiště nabízí vlastně využití, řeknu, všem věkovým generacím a myslím si, že to je náš hlavní úkol, uspokojit 8 000 občanů města Tišnova a pokud to bude bonus i pro ORP, tak samozřejmě zviditelnit ORP. A co se týká areálu Ostrovec, tak tam bohužel to není jaksi v naší, řeknu, projektové kompetenci, tam se prostě hlavně musí v té řadě snažit podval. A pak samozřejmě a je důležité, aby jsme s tím navázali opět kontakt a vyjednávali. A vzhledem k tomu, že se zřejmě mění ty parametry, tak tam si myslím, že právě je prostor pro to si třeba i nově říct, co my tam vidíme nebo nevidíme. A to je opravdu otázka do všech jednání, takže děkuji. Děkuji. No dobře, tak střeli u závěrka, že jo, tak já předpokládám, pokud jsme si chtěli říkat nějaké parametry, tak už jsme to asi měli udělat. Tak. Ale ta u závěrka jako není pro nás, my podáváme tento projekt a v okamžiku, kdy jako náš partner tady s žádným projektem nestojí, tak my tady můžeme jenom licitovat a bavit se o nějakých vizích, ale bohužel. Děkuji Lence Knechtové, protože vystihla momentální situaci. Pokud by dneska fotbalisté přišli na zastupitelstvo a požadovali garanci finanční spoluúčasti k nějakému přepracovanému projektu, tak bychom to dneska museli řešit, ale před tou situací dneska tady jsme. Tak na to oni dostali, nebo? Asi. To na to oni dostali. Tak já to pokládám, že každý má možnost přijít na zastupitelstvo. A jednání tam probíhali, že jo? Dneska proběhlo. Dneska proběhlo jednání a z jejich strany bylo řečeno, že tuhle záležitost nebudou dnes na zastupitelstvu řešit. Takže je to jejich svobodné rozhodnutí. Děkuji. Tak další dotazy v souvislosti s tímto materiálem, co vy? Nevidím. Mám tady prostor veřejnosti ještě, je nějaký dotaz k materiálu. Také nevidím, takže nechám tady hlasovat o tom, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje podání žádosti o dotací a tak dále. Kdo je pro? Nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Vidím všechny. Děkuji. Materiál číslo 5 je závazek spolufinancování projektu optimalizace systému třídění a sběru bioodpadu v Tišnově. Prosím kolegu inženýra Drhlíka, aby vystoupil a stručně okomentoval předložený materiál. Dobrý večer. Tak já jenom stručně. Asi si všichni dobře pamatujeme, že jsme byli jedni z prvních v Jihomoravském kraji, kdo začal třídit bioodpad v zástavbě rodinných domů. Tak, aby jsme dali možnost třídit i v zástavbě bytových domů. A ten zájem, ta poptávka neustále stoupá, tak jsme vlastně přikročili k tomuto projektu a využijeme možnosti operačního programu životního prostředí. To tak, že požádáme o proplacení vlastně těch nádob, které chceme rozmístit do sídliště. A druhým projektem jsou kompostéry, které byly opravdu také občany velice dobře přijaty. A takže i kompostéry, ty budou tentokrát do zástavby rodinných domů. A vycházeli jsme z těch zkušeností, kompostéry budou větších rozměrů, tak aby nebo budou před druhu, aby si občané mohli ubrat. A jenom to, že jsme původně mysleli, bude jeden projekt a jsou teď dva podle toho, protože jeden projekt je pro předcházení vzniku a jeden je pro vlastně oddělování od směsného odpadu. Já si taky můžu stručně. Děkuji. Tam se jsou nějaké dotazy, kolegyně a kolegové, Jirka Bak? Já jenom jeden k tomu druhému, těch 350 kontejnerů na ten bioodpad. Ta poptávka je taky potom tak velká, nebude to ležet nikde na dvoře, poptávají. Co se týká o té zástavby rodinných domů, lidí? V zástavbě bytových domů, de facto jsme počítali jeden kontejner na 2 až 3 bytové domy, podle zkušeností jiných měst, takže
ty budou umístěny na stanoviště stávajících, stanovišť směsného odpadu, anebo stanovišť tříděného odpadu. Děkuji. Další dotaz? Parka? Dotaz, protože my neustále řešíme tady úklid kolem těch kontejnerů, teď už je to lepší, tak uvažuje se taky o tom, kdo to tam kolem toho kontejneru bude uklízet, když ty naši obyvatelé to neustále hází někam jinam, než do toho kontejneru. Kdo to má být na starosti tady ten uklid kolem kontejneru? Já budu rád, když tyto kontejnery budou naplněné. Předpokládám už vůbec jejich přepadnost. Bylo by to teda opravdu velice pozitivní, kdyby se tak jako naučili třídit bioodpad nebo takové množství a oddělovat od směsného, aby byly ty kontejnery přepadněné. Myslím, že ten systém je nadimenzovaný a ve 14 denním svozu ty nádoby o 770 litrech, což jsou menší kontejnery, budou tak jako do poloviny naplněné, nebo uvidíme. Já spíš beru to, že ti obyvatelé tam háží do těch všechno možný, to znamená, nemá obavu, že by to nebylo naplněné něčím jiným podporem, který tam má být. Takže uvidíme, jak to bylo přijde. Takže jestli toto je teda zajištěno i potom, když ten kontejner bude plný a bude tam 14 dní nějaká horku třeba, tak jde odpad. Já si do budoucna uvažujeme o zabudování kontejneru do země. Víte, co mám na mysli? Vím, co máte na mysli, už máme i nabídky, nicméně je to sice pěkné, že ten kontejner není vidět, je vidět jenom takový odpadkový plož větší, nicméně co se týče plochy, to zabere mnohem větší místo než nyní. Protože to místo je minimálně 3x3 na jedno stanoviště, když jsou tři sady, tak to třeba 3x9. Je těžké najít ve městě takový prostor a udělat to síť. Nemluvím o tom, že to je docela nákladné, teď je to podporované dotací. Nabízí se třeba ta místa, kde jsou ty kontejnery už zdvojené, strojené, tak v těchto místech potom to uvažovat, nebo naopak v sídlištích, kde jsou třeba 4 kontejnery směsného, nespojit to s třídím. Je to různé, v některých městech přichází pouze na ten směsný odpad, že mají ty podzemní kontejnery jenom na směsný, někde zase to řeší v centrech, tak aby kontejnery nečučeli na veřejný prostor. Takže je to... Takže přemýšlíme o tom do budoucna. Ano. Ano. Poslední dotaz. Bylo by možné u toho hřbitova tam dělat nějaký živý bod, kde kdo na sebe byli, aby tam nebylo vidět, jo, na ty kontejnery právě. Já vím. A v jakém termínu? Já vím. Teď mě to neumí. Tak, Zuzka by byla tam? Byl námět, protože na Praze 7, kde občas pobývám, tak teď nabízí, je to pro ty bytové domy, které dneska mají popelnice na dvoře nebo v průjezdě, že by vlastně jim nabídli i soubor popelnic na tříděný odpad a vyváželi by to přímo z těch domů. Takže je to zase jedna takových inspirací, zatím to chtějí jako pilotní projekt, tak uvidíme, jak se to osvědčí a když tak se podělím ze zkušenostmi, že se mi to zdá docela šikovný, že taky pár těch domů máme, kde by se to dalo udělat. Je to de facto zvýšení stanovišť? Že se vlastně ukázalo, že lidi pořád se jim zdají ty ostatní kontejnery daleko a že to by vlastně přišlo přímo, myslím, že i ve Vídni to takto mají, takže je to nějaká osvědčená, takže uvidíme. Zdá se mi to docela dobrý nápad. Pavel? Já jsem se jenom chtěl zeptat na ten webový formulář. Ten se objeví nějak záhy na našem webu. Asi až v nějakých měsících, protože ta dotace, jestli ta dotace bude být přiznaná nebo ne, bude až v červnu, v červenci příštího roku, s tím, že my až poté budeme moci soutěžit a distribuovat bohužel až v pozdních měsících. Původně se můžu ohlásit, až bude, když jste vydat nějakou výzvu. Ano. Určitě bude to propagované. Tak.
Tak ještě nějaký dotaz? Nevidím. Díky. Takže nechám hlasovat o prvním návrhu usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova souhlasí s realizací projektu optimalizace systému třídění a sběru odpadu v Tišnově a tak dále. Kdo je pro? Nech zvedne ruku, zmáčkne tlačítko. Všemi hlasy, děkuji. Dále zastupitelstvo města schvaluje závazek spolufinancování na tomto projektu. Druhé usnesení, kdo je pro? Nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Rovněž všichni, děkuji. Přecházíme tedy k materiálu číslo 6, kterým je závazek spolufinancování projektu předcházení vzniku bioodpadu v Tišnově, takže to je ta druhá stránka věci. Otevírám rovnou rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Už jsme vyčerpali v předchozím, takže formálně zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz? Nevidím, takže jdeme rovnou hlasovat o tom, že zastupitelstvo města Tišnova souhlasí s realizací projektu předcházení vzniku bioodpadu v Tišnově a tak dále. Kdo je pro? Děkuji všemi hlasy a dále zastupitelstvo města Tišnova opět schvaluje závazek spolufinancování tohoto projektu. Kdo je pro? Nech zvedne ruku, zmáčkne tlačítko. Děkuji vám. Materiál číslo 7 je schválení dodatku číslo 1 smlouvy a smlouvy o přijetí a přijetí finanční podpory pro pečovatelskou službu Centra sociálních služeb pro rok 2016. Poprosím vedoucí odbor sociální věci pan ministra Kudláčka, aby ve stručnosti uvedl materiál. Jak je napsáno v důvodové zprávě, jedná se v podstatě o financování z prostředků MPSV, které přerozděluje Moravský kraj, takže my jsme přijímali dotaci tu hlavní a teď ten zbylý objem finančních prostředků je ještě po těch konečných částkách distribuován mezi jednotlivé poskytovatele. V podstatě se jedná jen o toto za moc orgány, co nejrychle před mohli ještě vyčerpat tento rok. Děkuji. Tedy ráno stavu členů zastupitelstva, jsou nějaké dotazy? Nevidím, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k materiálu? Také nevidím. Hlasujeme tedy o tom, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje vytvoření dodatku číslo 1 smlouvy o poskytnutí finanční podpory. Kdo je pro? Všemi hlasy, děkuji. A usnesení číslo 2, že zastupitelstvo města schvaluje přijetí finanční podpory na poskytování pečovatelské služby Centra sociálních služeb. Kdo je pro? Děkuji. Materiál číslo 8 je rozpočtové opatření města Tišnova číslo 20/2016. Poprosím vedoucí finančního odboru paní ředitelku Zuzovou, aby se ujala slova. Zastupitelstvu města jsou předložena dvě rozpočtová opatření na vědomí, která byla mimořádně schválená v radě města. Jedná se o rozpočtové opatření číslo 18, kterým rada města schválila přijetí dotace z Jihomoravského kraje pro základní školu Smíškova. Jedná se o dotaci na bezplatnou stravu dětem ohrožených chudobou. Tato dotace byla v řádném termínu základní škole přeposlána. Rozpočtovým opatřením číslo 19 se navýšil rozpočet města o 600 500 korun. Jedná se o dotaci z Ministerstva zemědělství na činnost odborného lesního hospodáře. Ke schválení je předloženo rozpočtové opatření číslo 20. Tímto rozpočtovým opatřením se navyšují příjmy města o příspěvek úřadu práce na vytvoření pracovních příležitostí v rámci veřejně prospěšných prací za září 2016 o 14 000 korun. Dále se navyšuje rozpočet města o dotace Jihomoravského kraje pro Centrum sociálních služeb na financování sociálních služeb. To je dotace, kterou jste před chvíli schvalovali, ve výši 34 000 korun. A dále se rozpočet města navyšuje o dotaci Ministerstva pro místní rozvoj na projekt Odpočinková místa u cesty hradelního práva. Tato dotace má dvě části, neinvestiční ve výši 70 000 korun a investiční ve výši 1 461 000 korun. Zapojením těchto příjmů se navyšuje výdaje v příslušných paragrafech, a to podíl 33 o 1 531 000. Jedná se o projekt Odpočinková místa u cesty hradelního práva.
oddíl 36 a 14 tisíc výdaje na veřejně prospěšné práce a v oddílu 34 a 34 tisíc korun zde bude přeposlána dotace Centru sociálních služeb. Po schválení tohoto rozpočtového opatření bude rozpočet po změnách činit 228 milionů 238 tisíc 800 korun. Tak děkuji za uvedení materiálu. Ptám se členů zastupitelstva, jsou nějaké dotazy? Veronika Pozdělová? Já jsem se chtěla zeptat k těm dětem ohroženým chudobou, jestli víme, kolik jich tak v tom Tišnově je máme. Kolik dva parkové dítě to stačí? Tam je to podle toho, jak se ty děti vytipují. Jestli tam je to dost ošemotný, právě někoho určit, nebo mám k tomu teď třeba jako na naše základní škola budeme přistupovat nově, to prvé, až se nám v podstatě jakoby přihlásí. Vypadím o jedné rodině od nás, ty kasa jsou tři děti. Já rozumím, že jsou tam přesná kritéria, že i vlastně základní škola, svý škola, tam zapojila vlastně více dětí a pak to bylo převod, kde se nám musela se vypadat. Takže se to až tu následně prostě převoducuje a ta se vypadá se ponižuje. To je problematická záležitost pro tu školu. Děkuji. Díky, další dotazy? Nevidím. Mám prostor veřejnosti, je nějaký dotaz? Zkusujeme opatření, také nevidím. Hlasujeme tedy o tom, že zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 18 od roku 2016. Kdo je pro? Nevím hlasy, děkuji. Následuje usnesení číslo 2. Zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 19 od roku 2016. Kdo je pro? Děkuji. A třetí usnesení zastupitelstva města Tišnova schvaluje rozpočtové opatření číslo 20 na 2016. Kdo je pro? Tak rovněž všemi hlasy. Děkuji. Jsme vyčerpali speciální program. Přecházíme do bodu dotazy, podněty a připomínky. Takže otevírám rozpravu členů zastupitelstva v rámci tohoto bodu. Nějaký příspěvek ze strany kolegyň, kolegů, pan doktor Tábor. Já se chtěl zeptat, my jsme na minulém strategickém výboru řešili žádost teplaté o smlouvu, prodloužení smlouvy, vzhledem k tomu, že došlo k té změně, nějaký časový horizont, kdy se to vyřeší, dořeší a tak dále. S TPNT pokračujeme v intenzivních jednáních, pokud mohu říct si za sebe. Vzhledem okolností plánuje se na 8. prosince tuším schůzka z předsedy společenství vlastníků, kam se jako vedení města chystáme, takže hodnotíme jednotlivé varianty a rádi bychom seznámili zastupitelstvo na nějakém z příštím strategických výborů. Takže budeme to ještě jednou projednávat. Ano. A já si myslím, můžu? Existuje nějaký postup tady na městě, když občan podá dopis zastupitelům na podatelům, který by zajistil, že zastupitelé ten dopis dostanou? No určitě. Pokud je takovýto dopis, tak podatelná ho přidělí mě a já dávám podnět zastupitelstvo města, ale nemáme informaci, že by takovýto dopis přišel, jestli. A ten dopis se jakoby potom pošle? Dostane číslo jednací, dostane číslo jednací a je projednán jako bod, který je součástí programu zastupitelstva města. A dokonce jsme tady jednou připravili jsme i návrh odpovědi a hlasovali jsme tady o tom, jak bude to odpověď vypadat. To je standardní postup. Dobře, tak pořád, teď asi nejsem jistý, jedná se mě o podpis, o dopis pana Halousky, teď nejsem jistý, jestli jsme to projednávali nebo ne. Z roku 2015? Ten dopis je... Tak samozřejmě můžeme to dohledat a ověřit. Chybička se stát může, jsme jenom lidé, nejsme stroje, takže chybička se stát může, konkrétní případ rádi prověříme a zjistíme, zda postup byl tak, jak má být.
Je to ve věci zastávka Trnec? Jo, tak já se obávám, že to je rok stará záležitost, ale určitě to můžeme prověřit. Ale všechno přemýšlím z paměti zpátky, jestli jsme to měli na zastupitelstvu nebo ne. Pane doktore, neřeknu vám to z hlavy, ale podíváme se na to. Mohu se potom na vás obrátit, kdybyste mi řekl, o co víc jde, nebo zhruba z jakého období? No já se ptám jako obecně. Obecně je to takto, ale není problém dohledat, pokud víte, že dejme tomu nezpůsobnost. Takže... Jo, paní tajemnice pověří a dávám vědět, ať už to dopadlo, že to bylo v pořádku nebo ne. Tak děkuju. Další? V rámci diskuze? Nevidím. Děkuji. Zeptám se tedy veřejnosti. Je nějaký dotaz, podnět, připomínka? Také nevidím, takže vyčerpali jsme program. Dámy a pánové, já si dovolím tímto ukončit dnešní jednání zastupitelstva města, popřát všem, kteří nás sledovali a těm, kteří se tady účastnili, hezký zbytek dne a večera. A to je pro dnešek. Děkuji.